Ahoj, my jmenujeme Sagi a dneska se podíváme na takovou zajímavou věc. Football manager musí předvídat věci dopředu. Minimálně s tím, že musí hráčům dát nějaký potenciál, když jsou mladí. A mě zajímalo, jak se to vlastně football manageru vede. To se dozvíš na tom videu. A pokud jste nevíte, kde jsme v editor z Football Manageru z roku 2016, což znamená 7 let starý editor. Většině těm hráčům teda musí být mezi 23 až 25 lety. Já jsem si tady vybral 5 hráčů, na které se podíváme trošičku podrobněji, ale podíváme si tady ty hráče, co tady jsou. Jejich potenciál by měl být mezi 150 až 180. Což znamená, pokud nevíte, co to znamená, 150 je hodnota průměrného hráče v top 5 ligách, 180 je prakticky top tier hráčů někde mezi top 50 nejlepší ve Football Manageru. Nejlepší hráči v tomto chvíli ve Football Manageru je Haaland s Mbappem, oba dva mají 188 bodů, takže to je, abyste měli ten obrys toho. Rozhodně, kdo mě tady zaujal z těch mladých, tady je Donnarumma, samozřejmě hráč, brankář z AC Milan, v tom jsou chvíli Paris Saint-Germain, který už v 16 letech chytal za AC Milan, takže jeho předvídavost, nebo před to, že bude dobrý, to bylo asi pro Football Manager docela jednoduché. Z těch známých hráčů tady vidím Renata Sancheze, který je v tomto chvíli v Lisabonu Bčku, poté tu vidím ze známých Cookieho, Rodrigo Bentancur, který byl v Boca Juniors, Brill Embolo, který je v německých ligách, jestli se nemýlím, Pons Ezekiel, tak to je známý hráč, Ihanáčeho, Vinč hraje v Leicesteru velice dobře. Malcolm, který zmizel, je v Rusku vůbec ještě furt? A z těch 18letých hráčů tu ještě vidím Gersona, což mi je taky nějak povědomé. Ante Koric, Thiago Maia. A z 18letých hráčů to už je všechno. Já jsem si tady vybral 5 hráčů, přesuneme se tentokrát do Football Manageru 2023 a podíváme se, jak se těm hráčům dařilo doopravdy. A jako prvního hráče, kterého si teda v úzovkách představíme, je hráč Fenerbahce, Brazilec. Možná si ho pamatujete buď z Football Manageru, po případě z FIFA, dlouhou dobu to byl hráč, jenž byl jedním z nejlíp hodnocených jako talentů, po případě hráč s jedním z největších potenciálů. V tomto chvíli je mu už 24, v tomto chvíli ve hře mu je 23 let. Možná jste si toho nevšimli, tady má někde, už jsem ho zase chtěl statit. Jeho aktuální schopnosti jsou rovny 130, potenciál má 135. Samozřejmě stále by to mohl dotáhnout. V tomto chvíli Fenerbahce, vidíte, že v Grémiu se nějak moc neprosadil, bylo to takové jako utahané pár zápasů, většinou z lavičky. Poté šel trochu překvapivě do Rizesporu se rozehrát. Tam mu to docela, řekl bych, šlo, 18 zápasů, 3 branky, to není vůbec špatné. Poté ovšem se vrátil do Grémia, šel na hostování do jednoho z klubu AMG. Nevím, znám jenom Mercedes AMG. Nevím, který to je za klub. Poté ovšem přišel do Santa Clary, klubu v Portugalsku, který je tady neznámé info o přestupu, a já to zkusím zjistit. Zkusím se podívat na Transfermarkt. Odehrál tam 3 průměrné sezóny a poté ho koupil Fenerbahce za 3,6 milionů euro. To je na hráče, jenž měl být ten nejlepší ze všech, dalo by se říct v té době. Je dost málo, podle mě. Posledně ještě zjistím, kolik šel z Kremia do Santa Clary. Momentík. Takže dokonce ani Transfermarkt to netuší. Vidíte to tady, já to ještě možná zvětším. Z Grémia
údajně stál 500 000 euro, je neznámá přestupová částka, kdo ví, uvidíme, asi si to už asi nikdy nedozvíme, ale je to přece jenom na tom z toho hráče dost málo, takže jdeme se podívat na druhého hráče, jenž Football Manager 2016 předvídal velkou budoucnost, ale která se asi moc jako neprojevila dobře, jejich předvídání. A druhým hráčem, si dnes představím, je Bartomilej Dragovský, prakticky stejně kvalitní hráč jako Lincoln v tomto chvíli, brankář, Polák samozřejmě, hráč jenž měl být stejně kvalitní jako Donnarumma, no je ještě všemu o rok starší. A jak se to nevyvedlo, jeho kariéra samozřejmě začínala v Polsku v Białystoku, Jagiellonia na východě nebo severovýchodě Polska, kde už prakticky v nějakých 16-17 letech dostával šance pravidelně chytat polskou extraklásu. Po dvou sezónách se ho všimla Fiorentina, která za něj vybalila velký balík, 3,2 milionu euro. Ta mu dávala jakž takž nějaké příležitosti. V Empoli poté, co byl na hostování, dokonce byl jedničkou ve Fiorentině, což není špatný italský klub. Ovšem poté v minulé sezóně ztratil pozici jedničky a v tom co chvíli chytal za Spezii. Řekl bych, že jeho kariéra tím rozhodně nekončí, že přistoupil do Spezii, ale neřekl bych, že by se někdy v budoucnu měl stát tím golmanem, jenž mu Football Manager predikoval. Přeci jenom měl to být brankářskou hvězdou, podle mě někde za úrovní nebo nad úrovní jiných polských brankářských legend, jako například Časný, jenž chytá v Juventusu. Neříkám, že by se tam Dragovský do budoucna nemohl dostat, ale spíš jako dvojka, ta spolehlivá dvojka po 30 do nějakého velkého klubu se možná podívá, ale to bych řekl, že to bude jeho maximum a jak jsem řekl, spíše v roli dvojky, možná ke konci kariéry v rámci trojky. Rui Pedro, hráč, jenž Football Manager 2016 předvídal velkou kariéru, hráč, jenž to absolutně nenaplnil, proč mladí hráči nenaplňují svůj potenciál, na to se zeptejte někoho jiného, ale tady Rui Pedro to absolutně vůbec nezvládl, hráč, jenže na úrovni slovinské nejvyšší soutěže a spíš jako střídající hráč, minimálně takhle ho teď hodnotí Football Manager, hráč, jenž má, jenž začínal v Portu, což nikdy neznamená, že se prostě prosadíte do toho velkého fotbalu. Za Porto Béčko si zahrál pár zápasů, poté putoval po hostování, nejdřív Boavista do vlastně nejvyšší sezóně, poté co odehrál i pár zápasů za Porto, pozor. A to bylo v roce 16-17, což znamená rok později, poté co takhle zhodnotil Football Manager. Poté rok v Boaviště, 19 utkání, jeden gol, poté na půl roku šel do druhé nejvyšší soutěže v Portugalsku, 13+1, poté hostování dokonce do Granady Bčko, do Sekunda Division B4, což v té době, jestli se nemýlím, byla až třetí nejvyšší soutěž ve Španělsku, poté Leixones, po kterého dokonce odešel jako volný hráč, poté Penafiel v druhé nejvyšší portugalské soutěže, kde se konečně v té druhé sezóně prosadil, zahrál si 24 utkání, to je většina utkání ve skotské, ne, v portugalské nejvyšší soutěže. A teď odešel do Olympii, do Slovinska, udělám si menší reklamu, do stejného státu, ve kterém momentálně se nacházím v kariéře cestě kolem světa za Milana Meršena. Můžete se podívat, snad vám tady dám odkaz, jestli si vzpomenu. Já už vždycky zapomínám, že to je tady nahoře. Takže je to další z hráčů, kteří ten potenciál nenaplnili, a jeho kariéra je prakticky jako, to je obrovská bída na to, že měl být jako hvězdným fotbalistou. Prostě bohužel, to se i takhle děje. A jak může skončit i potenciál teoreticky hvězdného hráče? Asane Gnoukouri byl hráč, jenž ve Football Manager 2016 byl jeden z nejlepších záložníků, co se týče do 18 let, bohužel pro něj měl obrovskou smůlu. Dokonce si zahrál za Inter 11 zápasů,
ale v roce 2017, jestli se nemýlím, musel ukončit svou kariéru z důvodu onemocnění srdce. I tohle se bohužel ve fotbale děje. Hold, zdraví je důležitější než nějaký sport. Naštěstí Asane to pochopil v téhle chvíli. Prakticky nevíme, co dělá pořádně. Zkoušel jsem ho hledat i na sociálních sítích. Buď tam vystupuje jako některý jiný pod jinou přezdívkou, ale vidíte, proč má ve finštině svůj profil. Takže bohužel i to, co se děje, hold, někdy vám prostě není přáno a ukončíte kariéru ze vážných zdravotních důvodů. A ještě to tady je diagnostika srdečního onemocnění, není tady nic víc v informacích, hold, to, co se děje. A jak se může football manager takhle seknout? Abdul Diakhate je hráč, jenž byl vlastně hráč s nejlepšími vlastnostmi na startu ve Football Manager 2016. Jasně, v té době mu bylo pouze 17 let, ale ta jeho kariéra, to jeho určité hodnocení, které měl v té hře, absolutně vůbec nefungovalo s realitou, protože v realitě tenhle ten středák, když si jdeme tady dolů, tak prostě hrál za, nebo začínal ve Fiorentině v mládežnických akademii, poté se přesunul dokonce do Parmy na hostování, poté byl v Lokerenu, zase Parma, poté šel do Gorici, poté byl rok během covidu bez klubu dokonce, poté ho přijala Signa 1914, z ní odešel do Sony a ze Sony do Paterno, což je čtvrtá nejvyšší italská soutěž série D, a tady prostě se jako extrémním způsobem sekl. Vidíte, že dokonce v té sérii D ani nehraje. Má tam 240 minut plus nějaké série D, B. To netuším, co to je. Ale tohle to je obrovský fail football manažeru. To jsme si představili teda pár hráčů, jen jsem takhle našel, kterým se ta kariéra moc nevyvedla a football manager mi zároveň predikoval velkou kariéru. Mě by zajímalo, jestli i ty si vzpomínáš na nějakého takového hráče. Já si vzpomínám, ještě v dřívějších dobách byl takovým hodně přeceňovaným hráčem Aboubakar, který hrál, nebo ještě stále hraje samozřejmě, v těch soutěžích, řekněme, lehce pod tou top úrovní, teď myslím, že už přestoupil Bůh ví kam, a taktéž to byl hráč, jenž měl potenciál, byl to takový ten miláček FIFA hráčů a football manager hráčů. Takže mi dej vědět, jestli si na takové nějakého podobného hráče vzpomínáš, který prostě byl s velkým potenciálem a nikdy ho bohužel nenaplnil. A to už bude vše. Dej like tomu videu, okomentuj ho, pokud ještě nemáš odběr, tak ho dej a uvidíme si příště. Čau.